A teď z toho udělat jednoduchou čeličku. Potom bude to takovou černou, tak modrou a žlutou. Takže jdeme do něj, jo. První jdeme hlavičku, tělíčko, a tu bobulku. Tak se udělá tady jedno křídelko, druhý křídelko, a druhý a třetí. A pak uděláme jedno, druhý, třetí, čtvrtý. Uděláme toto uděláme. Uděláme tak. A včelička je na světě. A můžeme vybarvit v dalším dílu, takže ahoj.